Ahoj, zdraví vás Deza, předu hlavního města v Chorvatsku. Tak se potom rohlídnou město. Zákon. To je ten pochod, jo? Nebo... Prosím? To je ten pochod, jo? Tady to. Jo, tady je ten podchod. Tam jsou ty záchody a ty obchody. Ale ty obchody, myslím, stejně budou za chvíli zavřené. No, já nevím, jak je to teď. Mm-hmm. Normálně jsou tak do 8, do 9, jak který. Typická šachovnice. A šalina. Katedrála, ta svítí tam vzadu, to jsou ty nasvícené věže. Tam bude. Tady tu půjdeme těma parkama. Tady klidně potřebujeme. A já vím, co si mám škutila. Tady v tom Záhřebu mají fantastickou věc. Oni mají všude cedulky ulic, tak jak je to u nás. Ale všude pod tím mají napsaný, podle koho je ta ulice pojmenovaná, kdo to byl. Takže je tam třeba ulice Barona Trenka, je tam napsané, že to byl rakouský pandur ve službách Marie Terezie a tak. Jo, u každého je to, nebo Strossmayerovo náměstí, kdo to byl Strossmayer. Že to byl doktor z nemocnice na kraji města a tak. Ne, oni mají svýho Strossmayera. Ale je to taková dobrá věc. To by mohlo být klidně i u nás, to se mi tady líbí. Tak mrkněte na socha, pak půjdeme takhle dál dozadu. Tady jsou právě ty galerie, ty muzea, to jsou tady ty paláce. Tady tak různě po stranách. Pěkná fontána. Jo, ta nasvětlená je krásná, že? Já jsem si říkal, jestli to vezmu s tím koněm, ale asi ne. Jsem si vyfotil taky. Já se to viděl. Je kakla, je kakla, je kakla.
Ty se jak na pláži. Co ty kamínky? No. Tady bývají pikniky, to je vždycky plný. No jo. Tady vodní dýmky, grily, tady se paří, relaxuje, tady je to... No a teďka to není vidět, protože je tma, ale tady je hromada těch budov, to jsou hotely, nevím, jestli to kvůli covidu, nebo jsem za mě třeba ani polovina je. Má to zaplušený okénice, je to zdemakovaný. Tady si můžete cokoliv, kdekoliv dát, a ještě přejdeme tady jednou. A tady to je co? Tady to před náma. Nebo tady si můžete jako něco něco vyzvat, tady jedno z těch muzeí. Takže muzeum. Já si myslím, že ty restaurace budou ještě otevřené. Já tak budu se dělat, ale něco by otevřené by určitě bylo. Obchody? Nebo? Restaurace. Oni mají, myslím, do 23 hodin, ne? Otevřený. No, kvůli tím covidu. To je páže, můžu to vzít. Je strašně moc různých soch a památníků, to snad v žádném jiném městě není. Ti Chorvati, kde jakému významnému Chorvatovi postavili tady něco, aby se na něho nezapomnělo. To se vždycky má. Co? Vždycky nějaký jejich prezident ve výsoku. Jo, tady třeba je. Ulice, trh, Josefa Strossmayera, pod tím je napsaný, kdo to byl, ten Strossmayer. Všechno tady takový pozavíraný, takový... Další muzeum tady taky. Tohle tady opravdu musí na tom rohu muzeum.
No, to bylo. No a vedu vás tady, protože ten platan je prasklý a všichni vždycky se chcou pojít tu platanu, tak se jdem podívat na platan. A jinak tam vpředu je takovej altánek a tam vždycky bývá nějaký koncerty, muzika, vystoupení. Kempy, pokud se dávají, mají tady ty deky, pikniky, no když jsou tam nějaký kvrťáci. Na konci toho chodníku, ta budka, jak tam je, to si obejděte, to je starodávná taková meteorologická stanice, kde se měří i seismika, otřesy. No, to je od roku 1800, já nevím kolik si, už to nepamatuju, a zaznamenává se to tam. Protože tady ty zemětřesení fakt bývají, takže oni si to tady evidujou všechno. Thank you.
kuří, víš, ne? Tady si strojili takové, tady to měří, co grafy teploty. Co na půl? Kolik je teď? A tady jsou někde ty vítr, teplota, no a někdo tady jsou. Nechtěl bych to skončit. Yeah. Že jak byla v té budově narušena statika, tak to je něco, aby to vydrželo. Pomyšlení. To je ta katedrála. A tady to právě.
ale klidně pojďte se tam podívat. To jsou původní hrady. Tady takhle za nama je to původní starý horní město, tam je parlament, je tam ten kostel svatého Marka, je tam ten horní hrad. Tam si pak můžeme mrknout. Ale klidně pojďte se tam podívat na ty hodiny a na ty věže. Tommy! Ta věž, jak vypadala a jak vypadala původně a jak vypadá teď. Aha. Jak to jako za ty staletí se šlo. Jak to úplně... Tam jsou vzadu ty dvě věžičky. Jak vypadala původně a jak ji sundali teď. Jak to za ty staletí se vohoblovalo počasím. No a tady ty hodiny byly původně taky nahoře na věži. Jsou ty původní hrady, kdy morem pečte. Škoda, no, já jsem ani tím, že nebyla, protože... Zkusíme se podívat. Zmrzka byla tady hnedka dole vlevo, byla výborná cukrárna, ale určitě budou mít i tady, jak budeme v tom dole, v tom nám. Někde mají za 8 kun, někde za 10, někde za 12, jak kde, jak kterou. Ale oni mají to je. Oni dělají místo jednoho kopečku víc. Jo, oni to tak pleskají, toho se i najíte. No. A víno se tady dá koupit, nebo? Víno taky, určitě, ale tady jsou obchody, tady zrovna jak je to vinára, tam je pekárna a vedle je obchod. Myslím, že to nebude zavřený, ale jako, myslíte klasickou vinotéku, nebo vám stačí lahvový z obchodu? Lahvový stačí obchodu. Jo, to určitě jo. Dole v tom podchodu, jak jsem vám říkala, hnedka u toho vlakového nádraží ty obchody se vydají v 8. Mm. Takže to už je blbý, ale myslím si, že tady budou... Tady je třeba obchod, nebo oni tedy mají ten svůj konzum, takový ty, ty svou síť, ale ono je to plus minus všude stejně drahý všechno. No a tady je trh, ale ten už se teda teďka... Přišla tady úplná tma? Tady promítají, ne? To je nějaký propagační video. To je propagace rybího trhu, myslím. Pojďte, projdeme to. Oni už to teďka uklízí. Bacha, klouže to. Tady jsou krásné.
krásně vidět ty zlacené věže těch kostelů. Nalezem do záběru, vejde. No a teďka jako by jsme to obešli, jak byste šli takhle rovně, tak zase dojdete na to náměstí toho Bána Jelačka. Začínají ty staré uličky pod tím hradem. Tady když půjdeme takhle dál, tak už je to stará zástavba, takže ten starý původní záhon. Tady máte první zmrzku. No, kdo budete chtít, tak se tady můžete rozprostřit. Tady fakt najdete hospody na jídlo od asijské kuchyně. A najdeme autobus. Autobus je tam. Tam, za náma. Tady, když projdete tu uličku, tak se dostanete na to veliký náměstí toho Bána Jelašiče, jak je ta jezdecká socha. Když budete pořád rovně dozadu, tak dojdete k hlavnímu nádraží. Tady nahoru se jde potom k tomu hradu, kdybyste někdo chtěl. Ale tam, jako, tam je i ten chrám toho svatého Marka, jak jsem vám říkala, že to je ten původní maličkej kostelík, jak má ten erb Chorvatska z těch tašek nahoře.
ale okolo je 20 metrů od toho je plot a tam se nesmí stejně, jako byste to viděli z dálky. Ale je tady, dá se jít tady, anebo to projdeme tady dozad, tady jsou, tady prostě už takhle, já nevím, kolik to má, půl kiláku ta ulička, takový domečky, jo, tady dali ty plastový okna. A všude jsou ty hospodky, takže záleží na tom, jestli chcete na kafe, na jídlo, ale tady opravdu je zmrzky, tady mají všude, je jedna hnedka a to tady u každého hospody bude stále. Lidé vám udělají pohár, nebo vám dají do kornosti, nebo pošlehačku, nebo to polivu čokoládu. Na závěr vám dám takový bonus, spontánku. A ona se neroztáhne. A bude, nebo nebude? Tak jo. Tak se to povím.